Takhle šťavnatou panenku doma jen tak neuděláš, teda pokud neskusíš sous vide. Pak je to úplná hračka. Panenku si očistím, osolím a šupnu do sáčku s čerstvým rozmarínem a plátkem másla. A tady takový malý tip. Horní okraj sáčku si vždy ohni, ať si ho při plnění neušpiníš. A pomocí vakuovačky pak odstraním všechen vzduch. Chutě bylinek a másla se díky tomu do masa krásně vpijou a panenka se vaří ve vlastní šťávě. Máme zavakuováno a jde se vařit. Já používám tenhle sous vide od Laubn. Stačí vám jakýkoliv vyšší hrnec, na který jen připevníte držák a tyč do něj nasadíte. Žádné složité nastavování, všechno zvládneš jedním tlačítkem. Nastavuji 58 stupňů na 1,5 hodiny a o nic víc se nestarám. Právě to je na sous vide nejlepší. Maso si zachová veškerou šťávu i živiny a nikdy ho nepřevaříš. Po dovaření maso pořádně osuším a z prutka ho zatáhnu. Dělám to ve vyšším hrnci, ať nemám zaprskanou celou kuchyň. Pak už jen 5 minut odpočinku pod alobalem a máš oběd nebo večeři jako z michelinské restaurace. A koukni na ten výsledek, neskutečně měkké. A pokud ještě nemáš své sous vide doma, určitě mrkni do popisku, mám tam pro tebe slevu.